Tak se podíváme na novinky, co se nám tak přihodilo. Koronaviru se bojí i lupiči, před akcí nezapomněli na roušky a dezinfekci. No tak to je jasný. Protože se báli, že si toho lupu neužijou, že jo? To celkem chápu. Naboural do policejního auta, ukázalo se, že má v kufru drogy za 3 miliardy. Chápete toho blba? On veze drogy a jede takhle neopatrně a ještě nabourá do policajtů. To vypadá, že to snad udělal schválně. Tučňák si vzal krátí izolaci sledováním seriálu o tučňácích. No, ten už je na tom jako my. Ten už, jak my se díváme furt, tak on taky už. Tohle je velmi dobrý. Úkolem vlády je udržet seniory do října naživu. Takovej titulek nám dali. No, tohle prosím vás je fotopas, která vyfotila v hospodě po půlnoci koronavirus na lovu. Chodí a hledá. Tady kartářka říká panu ministrovi zdravotnictví, já bych to opatření radši udělala. No tak kam se jít radit dneska, nikdo neví. A tohle se mi zdá velmi dobrý, to je taky z České televize. Tiskovou konferenci ministra vnitra Hamáčka k distribuci roušek. Dobrý den, dámy a pánové, vlastně vláda včera rozhodla o tom, že proběhne distribuce ochranných prostředků občanům České republiky starším 60 let. Omlouváme se za technické problémy. Ale pozoruhodný je, omlouváme se za technické problémy a jde dál. My se nedozvíme, co říkal. Já myslel, že nám řeknou, co říkal teda v tom fantomaským projevu. Na nic, to je, omlouváme se za technickou poruchu a jdeme dál. Takový zprávy. Tak, to by bylo všechno.